Rozprava číslo 1, dráha 1, stovka znak. Král Matěj na jednice, lokomotiva Česká Lípa. Na dráze číslo 2, Matěj Pitoňák, PKS Česká Lípa. Na trojce Samuel Zeli. Na čtyřce David Kubota, oba borci Slovan Karlovy Vary. Na pětce poklave Michal Aleva, LLD, na šestce Jan Petrášek a Akrom. Na sedmice Jakub Pošta, plavecký klub Litvínov a na osmice Oskar Sís, plavecký klub Mariánské Lázně. Osmička borců je představena. Já vám řeknu držitele nejlepšího výkonu z roce 2018, Tomáš Franta, 55-7. Pojďte na to. A u děvčat po poslední rozpravě klubu na 100 znak přijdou na vyhlášení Simona Kubová, Kateřina Matešková a Danina Nabojčenko. Česká Lípa, na dvojice poplave Marek Seák, plavecký klub Mariánské Lázně, dráha 3, Tomáš Vysoudil, plavecký klub Litoměřice, na dráze číslo 4, Lukáš Selinger, domácí Slávy Chomutov, na pětce Dmitry Strkovský s Akronou, na dráze číslo 6, Zdeněk Vod, Nejnoci Domažlice, na dráze 7, Aleksandr Kunkela, Litvínová a na osmice David Rous, Veš Litvínov. Tak dva borci Litvínová se představí o druhé rozplavbě. A to je první si plave na trojce pro vítězství Samuel Zeldy. Je to tak, Samuel Zeldy z Kabelových barů 1.31.07. Tento čas je zároveň zřejmě jeho nejlepší osobní výkonem, tak to vám přeju. Celkem máme připraveno 7 rozplavek. 7 rozplavek klubů. Na místa. Představíme rozklavbu s pořadovým číslem 3. Na dráze 1 v poplavě domácí borec Honza Kubiška. Na dráze 2 Jan Háze. Z Rumburku stejný oddíl na trojice Radim Cihlář. Na 4 Tomáš Knezdík, lokomotiva Česká Lípa. Na 5 Tomáš Jáč, plavecký klub Most. 6 Petr Zámečný, plavecký klub Litoměřice. 7 Bogdan Strelkovský, Akron. A na osmice Filip Vasilevský, Olympa. Domácí borec Lukáš Selinger s velikým náskokem zvítězí v této rozplavbě a jsem zvědavý na jeho čas. Zřejmě to bude na Robertek. Doufám, že je zmačknutý, protože to vypadalo, že plave osobáku Lukáš. Lukáš,
Lukáš Jelinger. Tady jsou jenom 50. Tady jsou jenom 50. Takže kluci z vody. Přátelé rozhodčí, zaznamenejte časy, určitě v každém případě ty ruční do papíru vašich. Nezapomeňte, poznamenejte si rozstavba dvě. Možná nastane to, že časy budou ruční, protože vylezla jenom 50. A vypadá, že to tak asi poznáme. Takže přátelé, zaznamenejte ty časy, jako pak si asi Honza bude muset napsat, nebo při hlavně teda letní časoměřička. Zajímá mě čas čtyřky, kolik byla čtyřka? Devatenáct. No, tak je to Slováku, Lukáši, výborná práce. Počkáme, až Honza dá jiný zdroj. To tak bývá, že technika občas lže, v tomto případě je to jenom zdroj. To třeba na mistrovství světa v Manžu tam selhávaly jiné věci. Tohle to je proti tomu. Ano, pak hodina, jak říká vrchní rozhodčí, Luboš Jibrešek. Někteří borci na to doplatili. Plaveme rozplavbu číslo 3. Můžeme, Luboši. Komplikace, ale vše se zvládlo a jedeme dál. Třetí rozplavba je ve vodě, čtvrtá nám teď přichází. Přichází na startovní plošinu. A my si představíme tu čtvrtou rozplavu na dráze číslo 1 po plavě Jonáš Macák, Ústecká akademie. Na dvojice domácí bolestník Michal Rešal. Brát 3 Matyáš Beno, PKS Česká Lípa. Na čtyřce Daniel Háček, Slovan Karlovy Vary. Na dráze 5 Roman Fischer, SPK Dimbur. Na šestce Honza Mráz, SK Žatec. Na sedmice David Mikajlova, Dubli Praha a na osmice Jakub Šareš. Domácí slávy je tomuto. Takže vyrovnanej souboj mezi dráhu číslo 4 a 5 a je to čtyřka Tomáš Knejzlík. Je ta 17.71. Podle času přihlášeného prvně pod minutu 20. Čas vidíte a já mu blahopřeju k nejlepšímu osobnímu výkonu. Sokolov nemá zaplaceno,
To je všechno. Dráha 1, Mikuláš Kopížek, Ústecká akademie, na dvojici Adam Krecel, PKS Česká Lípa 3, Dominik Panze, Slovanka Brojvary 4, Jakub Kroubí, Pestá Žatec, Pijem Václav Petras, Akron 6, Martin Dolňák, Litvínov, na sedmice Marek Brázda, z Mostu a Rosnice, Václav Hrová, z Ústecká akademie. Honza Kus, prezentaci, Honza Mráz Žatce, vítěz této doslovy 1.14.60. Na místa. Na vyhlášení po doklamání poslední rozklamby klubů přijdou na 50. Anna Prýhalová, Markéta Fischerová, Anička Kolářová a u kluků Vojta Janoček, Radek Rupáč a Kristián Balon. Prosím vás, vnímejte to všichni vyhlášení provedené po doklamání 7. rozklamby stovky znak kluků. Filip Musil, hlavec týdů Litoměřice, na dvojice Honza Valenta, domácí borec, 3, Tomáš Kružík, Akron, 4, Jakub Peca, Ústecká akademie, 5, Lukáš Balák, hlavec týdů Litoměřice, 6, Matěj Mrázek, 7, Honza Kus, oba Ústecká akademie a 8, domácí Ondra Bušek. Jakub Kroulík, opět ze Žadce, 1.07.90, vítěz této rozplavby a prvně podí 1.10. Blahopřeji. Děvčata, to znak prezentaci, pojďte rychle, doufám, že už tam jste. My si představíme poslední, nejrychlejší rozklonku klubu v tomto případě. Máme tam zastoupení klubu Tomáci. Tak si představíme poslední rozklonku s pořadovým číslem 7, dráha číslo 1, Adam Palival, ELT, dráha 2, domácí borec, juniorský český reprezentant, účastník mistrovství Evropy a mistrovství světa, Kuba Štemer. Na trojce, borec Ústecké akademie, Vojta Šeda, stejně jako na čtyřce, Ústecký a Jem Suchanov. Na pětce další domácí borec Filip Jezbera, dráha 6, Bares Ústecké akademie Radek Rupáč, na sedmice Martin Lužička z Baníku Sokolov a na osmice Tomáš Moravec, Slavia Kutov. Jdeme na poslední rozklapu. Tak si počkáme, jak dopadne tato poslední rozklonka
kluků, 100 metrů znak. Na rekord to v tomto případě nevypadá, protože čas tady zaplavoval Tomáš Vrata. V loňském roce 55.07 je hodně kvalitní. První 50 pro domácího borce. Filipa Jesperu 29.40, jediný pod 30 se dostal v tomto případě. Měl by atakovat tu hranici pod jednu minutu a uvidíme, jestli se mu to podaří. Ale přijde bylo 58-58. No, ale tak příště. Vítěz Filip Jesbera, druhé místo Artem Suchanov, 1.02.30 a Kuba Štender, 1.03.05. Třetí místo